Lidi, dneska už nebudu natáčet, protože jako době, tak jdu něco natočit, ale vůbec nevím co. No, mě napadlo, že mi někdo napíše a to bude mít profilovku, tak prostě namaluju. Zkusím to namalovat, ale tam není úplně, protože no to je jako, jde se říct, že je to velký, ale já to mám jako už málo straní. Jako nejde si jako říct, že to jo, ale nevím, jak se to namalovala zrovna tady. Jako tam není jenom tohle, ale třeba takhle a blablabla. Třeba já jsem normálně namalovala tohle. Jako tohle jsem fakt se snažila, ale tady tohle mi bylo. Jenom je už bylo jedno, tady tohle, že třeba tam počpádá. Ne, jako, ne, slyšet co video. Počkej. To. No, tady to je jako sklo a nevím, že to vidíte. Jsem si tam nalepila, ale dneska nevím, co budeme dělat. Já nevím. Mohli bychom dneska udělat, ale nevím, co úplně. Nebojte, bude i natáčení to kam, nebojte, bude všechno. Jako ne všechno. Já jsem vám tady jako mohla ukázat, co mám v šuplíku. Nebo na klavíře vám ukazovala. Já pak nevím. Já jsem prostě dělala, jo, mám třeba tady ty Swiggy Game kostky, nevím, jestli jsem vám to ukazovala, ani nevím, že jsem to ukazovala na Instagramu, a nevím, že jsem vám to ukazovala také. Prostě takhle mingles to, jako nemám to jenom na ozdobu, mám s tím ani hrát. A já si to nechci pět, to hraju vždycky na zemi, protože to může jít za topení. Kde zrovna moc nechcem. Já tady mám i jako poslední věc, třeba mini tiskárnu, který není náplň. Au. Normálně tady zapnu a můžu normálně tiskat, ale já to nemám náplň. To je velký špatný. Jo, a třeba tady mám balónek, který už není balónek, který jako už trošku zažil, ale furt si ho nechám, protože tam je kapibára. Tak vám ji nějak zkusím ukázat, tak čekat. Moc nejde nafouknout, ale furt to jako nějak jde, tak já to zkusím. A je to nejde. Já budu trošku mluvit potichu, my jsme dneska ve škole řvali, my jsme měli dělak a my jsme jako Ačko proti Bčku, my jsme tam běhali, jako to a kdo chytne, tak to a my jsme vyhráli, tak my jsme úplně tam řvali, ježiši. My jsme jako řvali i předtím, ale my jsme tam běhali nějak, já jsem tam běhala nějak 10krát, my jsme tam běhali dlouho. Dobrý. A takhle to vypadá, nevím, jak to mám ukázat líp. To vypadá. Kachnička. Uj, já nevím, jak to mám vůbec ukázat. Tady mám trošku běnec, mohla bych si tady uklidit, třeba trošku, no, trošku. No, dobrý, tohle si vezmu. Já skoro nic nemám, všechno zežeru. A i tohle můžu vyhodit, skoro všechno můžu vyhodit. Já tady totiž mám koš hnedka, protože my tady vždycky házíme bordejrek, jak jsme museli chodit do kuchyně a zpět. To si nechám, takže vyhodím a to tady, to už dám tady. Tady to stačí už. Já tady mám i nějaké věci, které jsou nepotřebné. Tohle kiotek, to vám hned ukážu, jenom tady dole dám pryč. Ještě pryč, hop. Tak. Dneska to asi bude dlouhý videokom. Jo, ahoj, my tady máme králíčka, u mě je balík. On trošku vysypal záchod, tak má problém, tak jsme mu udělali trošku trest. Jako dostal granule, to neříkám, ale že nemůžu ho třeba vytahovat, ale já jsem ho vytáhala omylem. Ne omylem, jako jo omylem, já jsem nezapomněla úplně na to. Co říká mamka, tak jste si z toho všimla, nevím jak. Ale normálně si to všimla, no to je jedno. Tak je, tady mám
zase tuška. Hele, ty tušky prostě mám všude, ale někde potřebuju. Za tím topení mám milion věcí, já tam jdu. Hele, minutku, protože já tam budu vytahovat milion věcí z toho topení. Kdy už to mám, já jsem musela jít pro tady tohle, spadlo jenom tohle, nevím jak. Se to mohlo stát, já že tohle. Tam vždycky spadly jak 3 věci, že to nesnáš. Ach jo, ne, oči. Já to ještě koukám na to, že to je hrozný tam. To vidím na prstu. Počkejte minutku. Dobrý už. To je dobrý. Já to všude vidím. Dobrý. Tak teď tady máme ještě tohle. Ještěrko. Já nevím, na co tady. Ne, to je dinosaurus. Já myslela, že to je ještěrko, tohle. No, to nevadím. Ale teď nejvíc používám tohle, jsem tam nedělala i další deníčky, jsem dělám. Ale nevím. Hej. Jsem mohla napsat naše minut. Píšu pondělí. Já musím napsat dneska ty dny, tam, protože tam se to píše anglicky. A Nelinka neumí a zatím anglicky. Pondělí. Naštěstí, že aspoň umím tohle. Jako, že umím, víte, jak jsem to pochopila. Kdo to nepochopil, tak jsem myslela, jako, že umím to pondělí, úterý, středa. Já to umím, ale nechci to zase říkat celý, protože já to normálně umím, ale tím, jak se nebudete věřit, že to jako celá. Tak pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle, pak zase pondělí. Doufám, i kdo to řekne, že to mám špatně. Jako, ne, já jsem se nekoukala, já jsem to. Já tady jsem, jestli se koukala, jako že myslíte, že to, já vám klidně ukážu tady. To mám. Wait. Aha, přidáte to, a ne. Vlastně si jde vidět, ale nevadím. No, ale fakt jsem nepodváděla. Tohle asi umí i no, děcko, ne. Nevím, třeba prvňák, pondělí, úterý. My jsme dneska měli úterý a zítra je středa. Dneska jsme měli úterý, to bylo v pohodě, jako. Máme pana Vodradu, no, nebudu říkat jména, ježíš. Měli jsme pana učitele, pak paní učitelku, pak ještě jinou učitelku, my máme spočítat těch učitelek. 1, 2, 3, wait, Lakalovi. Dobrý, já už nevím. Paní Nogojna, tak 4, myslím, že učitelky. Nehrabe. Jo, 4 učitelky na předměty. Třeba jako na přírodovědu, na vlastivědu. Spíš přírodovědu máme jako pak nějaký mají třeba, mám 2 hodiny, to je jedno. My si musíme vždycky posouvat třeba. Jsem tady mohla tež někdy namalovat. No to nevadí. To pak namaluju středa, já jsem tam, středa, počkej, jo, středa, čtvrtek. Já nevím, jak se píše čtvrtek. Jo. Já jsem tady vlastně napsala s. K. Dobrý. Čtvrtek. To nevadí. Čtvrtek. Baldi. Necháme. Baldi. Minutku. Promiňte, Bali furt něco dělat se záchodem. Čtvrtek, pátek,
a sobota a neděle. To si nemusím psát, ale můžu. Sobota. Neděle. Jako už teď mi to jedno, to jako předtím jsem měla nejradši. Víte, co jsem měla předtím nejradši? To pondělí, protože jsme neměli jako pana učitele, byl on někdy byl jako přísný. A teď je jako hodně lepší. Tak jdeme ohodnotit. Jako nejlepší asi pondělí mám, takže já mám ráda hrozně úterý. Mě baví úterý. Jako pondělí hned zatím. Já mám ráda, jako já nemám. Ale prostě dneska to bylo superý. Baldy, to jsem ti říkala. Prostě se dostat minutku. Dobré, už můžeme. Baldy, necháme za chudek. Víš, jak co jsme dělali? Tak. Ach jo. Dobrý, já nevím, jak to mám zařadit, ale mohla mě napadlo dělat tu školu. No, papat ceníčko, to je dobrý nápad. Takhle. Tady máme normální dveře. A tady jsou schody. 2, 3, 4. Jako normální škody, já nevím, jak mám namalovat schody. Dobrý. A šatna dolů, škody dolů. Když schody velký, já nevím, jak to mám dodělat. Tu dělám okno. Takhle. A to je chodba celá, chodba. A tady je druhý beton. Jsou schody tež takhle. A tady je šatna. To namalovala. Šup. Tady máme někdy hodiny a tam je pak jdou dál. Tady jsou normální okna, takhle jde nahoru normálně. Jsou dveře, pak tady se jde. Jsou takové dveře. Dobrý, takhle to vypadá nějak. Tak. Tak, a teď jdeme tady si být ten stejný. Tak. Dobrý, ale to je, a tady je jako velký pak okno nějak. Jako je to trošku menší, ale další podobnosti se dá říct, že to je dobrý. Tady někdy máme hodiny a tam někdy. Jsem to mohla konečně napsat dobře. Ping, pong. Dobrý, to nějak vypadá takhle, prostě to nějak namalovala. Takhle, prostě tady, já vám to ukážu, tady jsou dveře. Když jsem to namalovala takhle, ale ne, tady. Uvidíte se normálně, tady jsou, tohle je, tu jsou dveře normální. Normálně jdete nahoru, jako jdete tady nahoru, tady je první pavilon, prostě tam je takový velká. A tady je šatna normální, schody dolů, nevím, jak to mám namalovat. Pak jdeš, tady jsou další schody, a tady je zase šatna. Tam nic takového nemáme. První a tady bude dlouho napsaný. Tak, dobrý máme. To je jako v pohodě. Dobře jsem namalovala. Skody, já píšu jako, že skody dolů, jak to poznají. Na pavilon. Oh, to je zí, to je. Počkej, to už se narodila? To byla... Promiňte, se koukám na Terryho.
Sledovat? Jsem dala sledovat, jako ty to máš nemenuje, sporty sledovat. Budu každého sledovat, se nebudu na všechno koukat, budu každého sledovat. Jezus, to je dost milý. Já ty fotky vždycky to byly. To malá A je cute. Dobrý. Jako ne malá A, Arianka. Já se s tou spletla. Nebo schody dolů, taky schody dolů. Soko. Dobrý. Soko. No, to tam taky, ježiš. To už nebudu ale psat, ne. Soko. No a tady okno prostě normálně takový, a je to jako větší okno, nevím tohle. Okno. No. Ona začíná 55. Šoko. Jako zvoní, no. Tak dobrý, máme to. To bude, mně se to jako normálně líbí, jako normálně, že jdeš. A když si stojí to udělat něco. Dobrý. Normálně jako, že teďka vám to si vysvětlím líp. Normálně takhle vám to ukážu. Mám to. Tady jsou dveře, tady je první pavilon, co nám napsala. Tady máte schody prostě nahoru, takhle jdete. Pak jdete tak a tady jsou obrazy, pak jdete tam rovně, pak ještě jenom. To jsem ještě nedělala, ale no to nebudu dělat, protože a dělat tam zvenku tam takové okno, ale třeba nějaký, já nevím, velký hrozně okno a pak tam je další třída a pak je zase, tady jsou pátači, šestaci a na tam dalšími jsou sedmáči, osmáči a devátáči. To můžeme říct devátáči. Jo, tam fakt neříkám jako debil. Pardon. Ježišimarja. A tady je ředitelkyní, jako ředitelka spíš. Tady mají takový okno, myslím, jo, co to tady, jo, tady mají takový platno, blablabla. Tak, tam vždycky píšou a takhle, prostě já vám to ani neukazuju a říkám si to podle sebe, že? Tam jsou takové vždycky stolky, já nevím na co, ale... Dobrý, to stačí. Jak takhle půjdeš rovné. Hned 4. a... Dobrý, napsal jsem dobře. Dobrý, už to mám konečně. Je tady mám. Dobrý. Dobrý, 18, to už asi už nebudem končit, co má. Tak jo, komu se líbilo to video, tak mi máte napsat do komentáře, že chcete další udělám, nebo nějaký další video. Je skoro 10, tak já takovou kvalitě musím spát, protože zítra je škola. Zítra bude teda dobrý. Máme středa. Až ve čtvrtek máme 2 matiky, to dá dopadne. Jako já mám rada, já nevím. Mám rada teďka jako hodně úterý, pondělí, středa. Já bych si dala jenom pátek, když má, no ten pátek mám ráda. Sobotu miluju. To je asi logika, na to nebudu dávat, já to od pátku. Tak od
Ještě mám tohle, takže od pátku jenom. Protože já si nemůžu dělat, to by vyhralo všechno, sobota, ale pátek mám ráda tež, tak já dám úterý nebo pátek, nevím, tak dám úterý, tady napíšu, kolik jich je, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, tady napíšu úterý, no to já to tak pak napíšu, že to tam nevleze teda. No, nechci to psát hnus. No tak to uvidíme. Tak já to napíšu po a takhle po, no, po. Jo, takhle, no tak. Ud, sat, čt, pa. Mi to skoro ani nepíše. Co? A ne. Mám v puse. Vás obalí ho. Tady máme. Tak jo. První asi dáme úterý. Ne, tak pátek. První dáme. Tyjo, zase to nepíšem. Pátek. Druhý dáme. Tady napíšu už takhle. Šup. Okay. Věděli, že to je jako nejzatým. Hop, druhý dáme úterý, jako út. Počkej mi to fakt. Út. Hop, 3. Jo, dobrý, zase to. Pak mám ráda hodně pondělí. Badí. Jako pondělí, jako po. A nechci. Dva. Už mám 22, že to asi můžu už vypnout, já nevím. Tohle dokončíme, asi pak se odloučíme, já nevím. Tak uvidíme, že to bude do 60. To dá velký. To bude to hodinu, že? Tady tohle jenom to bude hodina na to koukat. No, tak uvidíme. Třeba máme pátek, úterý, máme pondělí, máme sobotu, radši ne už pondělí, ne ještě, no tak to je pondělí, sobota, já nevím, co to je, jako je takový klidnější. Já ještě dám čtvrtek, já mám ráda matiku, jako nemám ráda, no, jako jde se říct, že moc nemusím jí. Jako byla jenom tam z toho, jako moc nemusím matiku, mě moc jako nebaví, neumím moc počítat, tak to dám na posledním postě. Sobota, že? A vy mi můžete napsat do komentáře, jak to budete mít vy. A poslední je to, tak. Šup. Ještě něco tady můžu namalovat, hop. Jako dobrý, co mám čím, jako dní, no to bych se mohla napsat denní, no, denní, ještě jsem to napsala, no, dobrý, máme dní. Tak jo, dobré, tak jo, teďka jdeme ještě, můžu něco dopsat tady, tam, třeba, ty pády, já to neumím moc, tak já tady můžu napsat pády. Jo, ale to mám malý, tak napíšu, že takhle jenom smajlíka tady udělám. Tak. Napíšu pády. Ale nevím zase, kde to budu psát. Pády, můžu napsat tady. Pády. Tak. První pátek, to co dobrý. Počkej, kolik je 7? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yes! Zrovna je 7! Je 3.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dobrý. Mám to napsané. To asi bude do 30, jenom jak vám to netrvá tak moc dlouho to video. A teďka jdeme to minutku. Trošku jsem podváděla, co jenom napíšu, ale vím, že jako docela něco vím, něco nevím. Já to radši napíšu, protože Nelinka není úplně chytrá. Pro koho čo? Vidím koho co. Dobře, tak to zkusíme nějak napsat prostě. Nebudu tady komentovat. Dobře, první pád. Musím napsat pane. No to radši nebudu psát. Kdo co? Jak budu to psát, jo, ale to tady bys mě lekla, že v tom nevyleze. Kdo? Co tam je? Co nepíšu ve škole, kdo co? Jo, tady má být jako, jo, to má být všude a tady má jenom, tady bych chápu. Hop. Čeho, že? Ne, jo, dobrý. Dobrý pěsko, nevím, proč jsou tady tohle, ale to nevadí, já to tam stejně tak nebudu psát. Ok, mohla napsat zase nahoru a to je jedno už. Ne. To udělám radši takhle, jak zase neříkám. Ty, já jsem to napsal ještě jenom to B. Já jsem chytrou. Já to opravím a napíšu ještě jenom to. No ještě tu. Ještě trapas. Ale ke komu čemu? Ke komu čemu? Jo, tak máme tohle už, ke komu čemu. Tady teď budeme... Ahojte lidi. Jo, to je můj bracha. Au. Já jenom píšu tady tohle, Filip, koukej. Filip, Si to máš jako na YouTube? Co? Jdeš na YouTube? Jo, to nevíš? Jsem ti to říkala. A proč? Úkoly zrovna. Co? Úkoly? To není úkol, to je tohle. No dobré. A co, já jenom píšu, chápeš? Minutku. No dobrý, to byl bracha a on mi chtěl ještě něco říct, tak to je ano. Komu čajeme. Ježiš, to napíšu, ale už nahoru trošku. Pro, nebo vidím. Dobrý. Koho co? Koho ještě napíšu háček. To. Dobrý, jdeme teďka s sobě voláme, to vždycky znám. Fakt je to bude do 30 nebo ještě víc. Tak nevadí, to se opraví. Tohle už napíšu. Jako můžete to k něm vypnout už jako dřív. Oslavu. Ale nemůžu jako skončit, když jdu spát, protože tu přijde a babička a bude wow. Baldy, co tam děláš? Máme okom. Baldy! Necháme záchudek, co jsem ti říkala? Dobře. Počkej, to radši udělám tak. Jak víme, že to
Ještě je úplně hrozný. Takže tady nic, dobrý. Bez, no to je jenom, ale voláme o Baldí. Poprdala, počkejte. Baldí, nechejte to, chudobce. Pojďme. Ty říkala Baldí, já jsem ti říkala, že máme nechat záchudek. Máme nechat záchudek. Baldí. Ty ti říkala, že máme nechat záchudek, já tě nechci být. Já nechci být. A Baldí, necháme toho, jo už. Necháme toho, a necháme toho. To se nemá dělat. Nemá. Ty. Vypnul mi. Bože, ale nesmíkej furt. Pomíň. Neslovit. No. Víš, do mamko, vypčit, necháme za chudek. Necháme ho tam. Nežel mi to. Necháme za chudek být, že? Máme nechat za chudek být. Ne. Necháme ten za chudek? Jo? Tak toho necháme, jo? Zlejky tam nevyplat, zlejte nebal, decháme. Já jsem to fakt nevypla, promiňte, já jsem to mohla ještě spodnit, no. Promiňte, očem, dobře. Ještě tam napíšu to asi nevím. To je to, kdo napsal, že to je tím. Jak se budete ptát, že to neumím a dělám to flitem toho, jenom to nechci tam dělat nic chyby. Totiž. Doufám, že jsem to napsala dobře. Pád. Počkejte, bych mohla napsat. Pád. Dobrý, můžeme. Dobrý, máme tady nějaké pádičky. Mám. Monday, Thursday. Jsem mohla napsat, jak se to píše anglicky a česky, no. Baldy. Slyšela jsi nějaké zvuky se sechrem. Jako mohla by se něco ještě dělat, ale už nevím co. Moře třeba, nevím, poznat tam na jména. Nevím. Učivo. Já nevím, co mám dělat, třeba něco namasat ještě. No, třeba, vždycky to vypadá jako, že jsme to už měli. Jo, tohle jsem mohla tež napsat někdy. Už to jako nový slyšet, nebyl to. Dobrý. Nová slova. Tam napíšu a vyjmenované slovo nevíme. Dobře, dáme pečkošky 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. Dobrý, to bude 1, 5, 4, 5, 6, 7. 1, 6, 7. Je, jsme to. Po B, Žiž. Jasně, že já tohle napíšu a jdeme hnedka se s vámi loučit, protože mi se vybije tablet. No.
co, já už nevím. To uděláme zítra, počkej, tady to můžu, ne, tady, ne, to nechci. To je, to ztratím, já vlastně nechci, jako, nabíjet, co se... Baldi! Minutu, ale počkejte na minutku, prosím vás. Baldi! Nechyj toho, prosím, Baldi. Necháš toho být. Já ti říkám, že to nemáš dělat, že ty ne, že to máš. Baldi. Minutku, pardon. Se vám omlouvám. Baldi, koukej, nožička. Nechci toho být. Baldi. Pardon. Já se vám teď rychle rozloučím. Dobrý. Baldi, nech ten záchod, já zase tam nebudu chodit. Baldi, nechy ten záchod, pojď sem. Nechceš dělat, no to se nemá dělat. Ach jo. A minutku lidi. No, natáčí, že? Jo. Ach jo. Baldi, co bys obědvala? Já se tady už s vámi loučím. Tak, dobrý. To je naše nejdelší video. Už máme 36, kdo se na to nebude podokouvat celý, může mě, nevím, několik. A podle mě to dáte, tak ahoj. Já jdu nezabalím, tak papa. A díky, kdo se na to dokoukal a napište mi prosím vás do komentáře. Tak ahoj.